Nedávno mi přišel e-mail od jedné mé čtenářky a v něm bylo: Vystudovala jsem obor zubní lékařství. Každé zkouškové bylo psychicky velmi náročné, ale to se na medicíně dá čekat. Měla jsem obvykle samé jedničky, takže typický šprt. Proto teď nikdo v mém okolí nechápe rozhodnutí, které se chystám udělat. Zjistila jsem totiž, že to povolání dělat nedokážu. Našla jsem pro mnohé nejspíš dokonalé zaměstnání, skvělý kolektiv, vřelejí přístup, špičkové pracoviště, ale prostě na to nemám. Svazuje mě ta ohromná zodpovědnost za lidské zdraví, nutnost rozhodovat se v časovém presu, tlak na zručnost, kterou nemám. V koutku duše cítím, že to prostě není pro mě. Zpětně si uvědomuji, že jsem šla studovat medicínu spíše kvůli rodině a okolí. Došlo to až tak daleko, že jsem se z práce zhroutila. Nyní jsem na neschopence, mám zdravotní problémy. Ano, po půl roce v práci. Zvažuji úplně změnu oboru. Se specializací zubař se ale těžko dá dělat jiné povolání a je obtížné zahodit pět let vysokoškolského studia. Zvažuji i další studium, ale mám strach do toho takzvaně jít. Ráda bych se zeptala na váš názor. Neznáte nějaké lékaře, kteří také nezvládli již tak brzo tlak této práce a změnili obor? Myslíte, že mám vůbec šanci najít uplatnění v jiném oboru, když mám jen gimpl a medicínu, tedy velmi úzkou specializaci? Neumím si představit, kde by to mohlo být. Nic kromě zubařiny neumím. Krásný dobrý den, milí posluchači! Vítám vás u mého podcastu o studiu, ve kterém bych se s vámi chtěl podělit o své zkušenosti se studiem, a vlastně se vším, co s touto životní etapou souvisí. Jmenuji se Pavel Semerát, jsem vysokoškolský učitel a bloger a pomáhám studentům překonávat překážky během studia. Takže pokud i vy potřebujete poradit, nebojte se mi napsat, nebo navštivte můj blog tatulda.cz. No a my se pojďme pustit do dnešního tématu kterým je změna oboru. Vážená paní doktorko, situace, do které jste se nyní dostala, mě velmi mrzí, zvláště pak, pokud máte sama zdravotní problémy. Pokusím se vám na otázku odpovědět, předem si ale dovoluji upozornit na to, že nejsem lékař ani psycholog. Zaměřím se tedy opravdu jen na obor a jeho případnou změnu nemohu však převzít odpovědnost za vaše rozhodnutí. Stává se docela často, že se absolventi oboru nevěnují. Podle některých dát více než polovina absolventů pracuje v jiném oboru, než který vystudovali. Důvodu může být více. Napadá mě nízká prestiž oboru, špatné finanční ohodnocení a v poslední době i změny na pracovním trhu. Právě změny na pracovním trhu a zavádění robotů do firem a podniků jsou oblastí, kterým se věnují ve svém výzkumu. I proto si dovolím říct pro starší generace poměrně šokující pravdu. Počet absolventů, měnících svůj obor, bude přibývat. Jaká je tedy budoucnost na pracovním trhu? Doby. Kdy se člověk vyučil v nějakém oboru a ten obor pak vykonával po větší část svého profesního života, mnohdy po celou dobu, jsou již dávno pryč. Tady se můžeme opřít o predikce, protože během deseti let třetina pracovních míst zanikne. Nově nastupující generace Z, to jsou ti, kteří se narodili od poloviny 90. let do roku 2010, Navíc prý nemá v plánu setrvat na jednom místě déle než tři roky. Nelze jim upřít snahu o sebevzdělání. Současně však chtějí dosáhnout rovnováhy mezi pracovním a osobním životem. Pracovní trh tak bude fungovat spíše jako místo, kde se budou setkávat lidé z různých oborů. Vytvoří tým v rámci společného projektu. A po jeho dokončení se rozejdou a začnou vytvářet nové týmy. S tím samozřejmě bude stoupat tlak na to, aby se lidé přizpůsobili aktuálním trendům. Vždyť se stačí podívat na to, jak velký potenciál má využívání umělé inteligence. Je tedy otázkou, jak tyhle změny zvládnout. Špatná zpráva pro nás je ta, že se na tyhle změny připravit moc nedá. Sami školy nevědí, co mají učit své žáky a studenty, protože za 10-15 let může být vše úplně někde jinde. Jedinou jistotou je tedy změna. Co se dá tedy dělat ve vašem případě? Pojďme se podívat na to, jestli má smysl se rekvalifikovat. Chápu, že teď musíte zápasit s obrovským tlakem okolí. Když někomu řeknete, že nechcete být zubařkou, zvláště pak, když je v České republice akutní nedostatek zubařů, bude si myslet, že jste se zbláznila. Co pak ale lékař nemá právo na svůj vlastní život a své vlastní rozhodnutí? To je věcí názoru a já se nechci pouštět do této polemiky. Místo toho se zaměřme na vaše možnosti a že jich není zrovna málo. Za prvé, zkuste tomu dát čas a najděte si mentora. Pokud člověk s něčím začíná, moc krát se stává, že mu to nejde přesně podle teoretických příruček a dělá chyby. Minimálně v mém případě to bylo mnohokrát. Dost možná jste se dostala do podobných problémů. V teoriích se ustálilo, že pokud se chcete v něčem stát odbornicí, musíte se dané činnosti věnovat alespoň 10 000 hodin. To číslo je předmětem polemiky, a vlastně není důležité, kolik hodin by to mělo být. Každý obor je jiný. Chci tím jen říct, že proto, abyste se něčemu praktickému naučila, musíte to do zblbnutí opakovat. Nejrychlejší a nejefektivnější cestou je, když si vás vezme někdo zkušenější na povel. Někdo, kdo má nejen zkušenosti, ale také trpělivost se vám věnovat. Klidně to může proběhnout i formou krátkodobé stáže. Nebojte se tedy požádat nějakého kolegu, jestli by se vás neujalo. Bude tedy trpělivě hledat, někdo takový se dříve nebo později objeví. Pod jeho dohledem se začnete významně zlepšovat, protože vám prostě pomůže. Za druhé, můžete zůstat v oboru, například ve výzkumu. Medicína nabízí mnoho možností uplatnění. Chápu, že se chcete vyhnout práci zubařky, přesto ale u zubařiny můžete zůstat. Asi je to trochu obtížnější na představu, proto hned vysvětlím. Pokud vás nebaví jen léčba pacientů, máte stále možnost se vrhnout do vědy a výzkumu. To znamená, že můžete jít na doktorské studium, kde můžete zkoumat nejrůznější postupy a materiál, který se používá v zubním lékařství. Nemusíte tedy odběhnout z medicíny úplně. Pouze se jen zaměříte na oblast, kde nebudete pracovat pod tak velikým časovým tlakem. Pokud by vás tato možnost zaujala, podejte si do konce května přihlášku do doktorského studia. Výstupem bude titul PhD. Co by vám mohlo pomoci, je to, že doktorské studium nemusíte striktně absolvovat jen na lékařských fakultách, i když by tato volba byla logická a vám i s ohledem na prospěch nejbližší. Zajímavé obory ale nabízí například i fakulta biomedicínského inženýrství na ČVUT. Podívat se můžete i po výzkumné pozici ve firmách, které jsou úzce propojeny se stomatologií a medicínou obecně. Své uplatnění byste mohla najít i jako revizní lékařka ve zdravotních pojišťovnách nebo komerčních pojišťovnách poskytujících například životní pojištění třetí, ale už radikální možností je změna oboru. Změna oboru není zcela vyloučená, je možná. Tady bych vám ale doporučoval, abyste si před změnou obstarala dostatek informací o novém oboru. Pokud tohle podceníte, může se vám stát, že za pět let budete řešit stejné rozhodování jako dnes. Rozhodnete-li se pro změnu oboru, Měla byste vědět, že můžete studovat prakticky jakýkoliv obor. Záleží jen na vašich časových, finančních a rodinných možnostech. A nyní k vaší otázce, jestli znám nějaké lékaře, kteří také změnili obor. Ano, znám několik lékařů, kteří se rozhodli zcela změnit svoji profesní kariéru. Některé zlákala již během studií kariéra ve finančnictví a pojišťovnictví. Abych uvedl alespoň pár příkladů za všechny, podívejme se na oblast daňového poradenství. Mezi daňovými poradci jsou i Mudr Kamil Rinchenbach, Mvdr Antonín Kozdera CSC, Mvdr Dagmar Páblová a Mvdr Milan Vodička. Je pravdou, že zubař na seznamu zatím chybí. Pokud byste chtěla být první, Můžete si podat přihlášku například na vysokou školu Stink, kde jsem se účetnictví a daně učil i já. Vážená paní doktorko, pevně věřím, že vám tahle odpověď pomůže pohlednout na vaši situaci i trochu jinýma očima. Současně jsem si ale vědom, že jsem mohl zapomenout na spoustu lukrativnějších a zajímavějších možností. Buďte proto i nadále hladová po správných informacích. Já vám přeji, abyste se o své budoucnosti rozhodla správně a abyste svého rozhodnutí nikdy nelitovala. To je z dnešního dílu všechno. Jsem moc rád, že jste doposlouchali až do konce. Pokud se vám tento podcast líbil, nezapomeňte kliknout na odběr, aby vám nic dalšího neuniklo. Potěší mě také, když mi napíšete, jak byste tento problém řešili vy. No a já se na vás těším příště, zase naslyšenou. Od mikrofonu se s vámi loučí, pevné zdraví a úspěšné studium přeje Pavel Semerát.